Čau, v tomhle videu si povíme o youtuberovém jménem Trospy. Trospy byl jeden z nejznámějších Minecraft youtuberů a taky pro playerů u nás v České republice v letech 2022 a 2023. Když dostal tenkrát 100 000 odběratelů, odhalil se a všichni jeli na jeho videa. Koukněte zde nahoru. Dříve měl na videu klidně 2,3 milionu vzhlednutí a to video mělo hodinu a 3/4 a koukal se na to skoro každý. Ale dneska tomu je úplně, ale úplně jinak. Podívejme se například video, kde Trospy učí hestrenka Minecraft Fortnite má sotva 15 minut a 37 000 hlédnutí. Což je oproti minulé fakt málo. Podívejme se na to. Nejznámější youtuber dřív roku 2022 a 2023, jak už zmíněno. Vždy vyhrával všechny soutěže a byl vlastně známý tak trošku v tom, že se bavil s Hestrengem a s Bouchalem. Byli tak trochu nejlepší kamarádi a točili spolu dennodenně content. Neměl problém vydat klidně 2-3 videa za den a vydával non-stop. Ale potom se z jeho tvorby stala hrozně dětinská tvorba a Minecraft fanoušky už to přestalo bavit. Tahle jeho tvorba byla vždycky úplně dobrá a všechny to bavilo, když ještě Hestreng byl normální a neodhalený. Všichni se na to koukali, i když ten stream měl klidně 3-4 hodiny, tak na to měl zhlédnutí jako třeba 3krát dnešní video. To je pro dnešek vše, tak čau.